Tak děkuji, paní místopředsedkyně. Vážený pane premiére, páni ministři, ministrině, drazí kolegové, kolegyně. Já jsem si to tak rozdělil, ten svůj příspěvek, že by i pan kolega Kučera z TOP 09 měl radost, že to nebudu číst a budu improvizovat, protože spousta těch věcí byla řečena, ale budu naopak i reagovat na pana ministra. Nejprve bych řekl tři poznámky před závorku, pak bych reagoval na pana ministra financí, jestli mě tedy bude poslouchat, a potom bych měl nějaké připomínky k tomu daňovému balíčku, aniž bychom se tedy dotkli nějakých pozměňovacích návrhů, co jsme řekli, že bude ve druhém čtení. Tak ty poznámky před závorku. Já už jsem před tím to jednáním řekl, že to bude takový test parlamentní demokracie dneska. Proč? Protože tady projednáváme celkem robustní materii, která sebou nese změny v 63 zákonech, tak mě docela zajímalo, jestli koalice bude mít apetit tu debatu nějakým způsobem tlumit a omezovat a jestli pojedeme přes noc. Tady musím říct a zatím kvitovat, že přes noc tedy podle toho návrhu Marka Bendy nepojedeme a zatím se ta debata netlumí. Zároveň je potřeba také říct, že drtivá většina těch příspěvků se skutečně týkala obsahu toho, co tady projednáváme. Jinak, čeho jsem si všiml při vystoupení pana ministra financí, a to mě trochu mrzí, a teďka ta situace se zlepšila, ku podivu, pane ministře, jsem na tom lépe než vy, že když jste vyměl ten projev uvozující a velmi důkladný, a já za něj děkuji, tak jste tady byl jako jediný ministr. Jediný, já vím, že zasedá, tak ale to, vy to máte ve svých rukách, kdy zasedá vláda. Vláda zasedala v době, kdy tady vlastně teďka představujete nejdůležitější věc, nejdůležitější normu roku. Takže to, že vlastně vás neposlouchal žádný ministr, byla věc, kterou jsem si podtrhl modrou vlnovkou, jenom abyste to věděl. Když se podívám na obsah toho, a jsem stále ještě před závorkou, tak ten bod se jmenuje Vládní návrh zákona o konsolidaci veřejných rozpočtů. Já bych si dovolil to přejmenovat, že by to měl být Vládní návrh zákona o zvyšování daní pro občany a podnikatele, protože v této chvíli je to podle mě přesnější popis té situace. Že takhle ty věci jsou. Vy jste tady sami říkali, že spoustu věcí na to nepotřebujete změnit zákon a že zejména ty škrty v těch výdajích, takže se do nich pustíte. A my poslední dva měsíce se furt ptáme teda, kde to bude, kdy to přijde a jaké škrty to budou. Poslední poznámka před závorku, že si nemůžu nevšimnout, pane ministře, já jsem rád, že tady i pan premiér, protože oba dva jste z ODS, že vy více plníte svůj volební program, když jste v opozici. Já jsem se tak jako díval, co jsme všechno schvalovali v oblasti daní. A když jsem vzpomenul, tak rušení daně z převodu nemovitosti, tak ta se zrušila i na váš návrh, když jste byli v opozici. Zrušení superhrubé mzdy také. A teď jste ve vládě a zvyšujete ty daně. I proti svým vlastním kampaním, které jste měli před volbami. Já tady nebudu opakovat ty hlášky, které tam zněly, jakože třeba vlastnit jako bydlení, mít vlastní bydlení, že není nutné trestat. Takže vy vlastně, kdyby ODS měla naplnit úplně program, tak by měla být v opozici. Takhle to je. A je to opravdu realita. Já jsem se díval i, jakým způsobem se třeba zvýšila daň z převodu nemovitosti z 3 na 4%, a to bylo také v době, kdy byla ODS ve vládě. Tak já to říkám ve váš prospěch, to není jako negativní. To je ve váš prospěch. Jinými slovy, když jste v opozici, tak naplňujete pravicový program, a když jste ve vládě, tak ustupujete, a to jste tady řekli, že to je koaliční věc, tak ustupujete koaličním partnerům. Tady si dovolím připomínku,
kterou jsme si tady vyměnili při jednání o rozpočtu na rok 2022, tuším, kde já jsem vám řekl, opražte svůj vlastní pozměňovací návrh, který jste nám dávali, když jste byli v opozici, na škrty ve výši 80 miliard. Vy jste tady na mikrofon řekl, férově jste přiznal, že jste to navrhli, ale koaliční partneři vám řekli, že ne. Tak to jenom jakoby připomínám, že to je i v oblasti nedaňové. Tak a teďka ty reakce na pana ministra. Já jsem vás důkladně poslouchal, toho jste si všiml, seděl jsem tady v první řadě, dělal jsem si poznámky. Nebudu reagovat úplně na všechno, ať se dostane i na další kolegy. Potřebujeme konsolidaci. Jste hned na začátku položil dotaz. Ano, to se shodneme, potřebujeme, ale otázka je, jakým způsobem to udělat. A já si nemůžu zase nevšimnout to, že vy se velmi často vymlouváte na minulost a na to, co všechno ano zavinilo a vlastně, že vy jste ty hasiči, my jsme založili požár, vy hasíte, my vás ještě kritizujeme. Tak jsem se díval a našel jsem si čísla dluh sektoru vládních institucí. Tak v roce 2008 ve vztahu procentuálně k HDP 28%. To jste byli ve vládě STOP 09. Šlo to nahoru až do roku 2013, kdy to dosáhlo 44,4%. Takže vy jste to za tu dobu zadlužili o 16%. Ano, byla nějaká ekonomická situace, to vím, to mi nemusíte ani říkat. Pak nastoupilo hnutí, ano, ale pozor, i třeba z KDU ČSL, jo, to je potřeba tady férově říct, jo, protože vy vždycky řeknete 8 let a zapomenete, že vaši partneři tam 4 roky byli s námi. A nezapomínáte, ale na mikrofon vždycky zdůrazníte hnutí, ano. Jo. A za vlády hnutí, ano, aniž by se zvýšily daně, tak došlo k poklesu. A to až do roku 2019, kdy ten poměr zadlužení vůči HDP byl 30%. Došlo ke zvýšení daní, to znamená konsolidovaly se ty veřejné rozpočty, ale přitom nedošlo ke zvyšování daní. Ano, byl ekonomický růst. Ale to mi třeba v tomhle tom chybí, že tam nemáte žádný bod, který by byl prorůstový. K tomu se pak dostanu. Pak se to začalo měnit v roce 2020, samozřejmě logicky nástupem covidu. Tady prosím pěkně, já se potom v té další části dostanu k tomu, co už tady slibuju vám i kolegovi Skopečkovi, že vám tady přečtu pár vašich pozměňovacích návrhů, které neprošly a které ty covidové výdaje zvyšovaly, prodlužovaly a uplatňovaly se v těch vašich návrzích pro více osob i firem. Protože je krátká v tomhle tom paměť. Já jsem to i natočil do toho svého dvojího metru. A je potřeba tohleto připomínat, že vy, když jste byli v opozici, tak jste ty výdaje chtěli ještě větší. Takže teďka nám vyčítat, že hnutí ANO v době covidu utrácelo za kompenzace, je hrubě nefér. A já se k tomu dostanu. Dále, vy jste řekl, pane ministře, extrémní názory. Na jedné straně Řecko, na druhé straně nedělat nic. Tady já s váma naprosto souhlasím. A také od nás neslyšíte nedělat nic. Ale já mám pocit, že to, co je připraveno, je spíš jako to strašení, že jdeme cestou Řecka. A s tím souvisí ten včerejší vlastně bod. Že, a já jsem tady přece o tom mluvil, jsem v tomhle tom konzistentní, že se tak jako vystraší i ty seniori, že vlastně není na důchody, že si musíme na to půjčit a podobně. Já už jsem tady o tom včera mluvil. Zatímco na ostatní věci se samozřejmě nepůjčí, že jo, jenom na ty důchody. A oni jsou potom vystrašení a mají pocit nějaké viny, že po 40 letech, co pracují a odváděli, takže mají dostávat nějaké důchody a ty se samozřejmě logicky valorizují. Takže souhlas, extrémní názory ne, ani Řecko, ani nic, ale tohleto mám pocit, ta komunikace, která jde kolem, spíš směřuje k tomu, že se straší. Mluvil jste o tom příjmy výdaje. Že když nechceme zvýšit příjmy, tak máme říct, kde chceme seškrtávat výdaje. Ale já celou dobu tvrdím, že takhle to není jenom. Že to je jenom prostý pohled na plus, mínus. Jasně. Ale že tam máte i další momenty, které vynecháváte. A já fakt nevím proč. A tady směřuje k tomu můj první dotaz.
Za prvé efektivnější výběr stávajících daní. Já prostě nemusím zvyšovat daně, já můžu efektivně vybírat už ty, které existují. A tady si myslím, že jste se střelili do vlastní nohy s tím EET, vím, že jste s tím otravný, ale kdyby to měla být miliarda, jakože to takhle není, tak jsou to peníze, které teďka tady hledáte, škrtáte. Tak můj dotaz je, kde tady v tom návrhu, a nebo jaká opatření jste doposud přijali, kde jste zefektivnili výběr stávajících daní. Stávajících daní. Takže to automaticky všechno budu zvyšovat. Druhá věc, samozřejmě více daní vyberete vinou inflace, neříkám díky, všimněte si, jo, vinou, protože to je jako negativní, ale i ekonomickým růstem. Když je ekonomický růst, vyberete víc, nemusíte kvůli tomu, nemusíte zvyšovat daně. Takže se chci zeptat, jaké je prorůstové opatření součástí tohohle z toho balíčku. To je druhý dotaz. Potom jste říkal, pane ministře, že opozice strašila. Že strašila. Jaká jsou fakta ale? Tak se podívejme na čísla. Mimochodem by bylo pak dobré jakoby říct, kdo konkrétně čím strašil, to jsem vás tady jako na vás dával posunky, ale jaká jsou teďka fakta? Inflace. Inflaci máme třetí nejvyšší. Reálné mzdy, pokles největší. Největší pokles ze zemí Evropské unie a ze zemí OECD. Ceny elektřiny a plynu na přepočet, na kupní sílu máme jednu z nejvyšších. No tak my jsme možná strašili, někdy je možná lepší strašit víc, protože i ta koalice se pak zarazí a udělá některé věci jinak, mimochodem. To zase jako neříkejte, my jsme třeba navrhovali zastropování cen elektřiny a plynu a pan ministr Sikela říkal, že to je populistické a za měsíc jste s ním přišli sami. Takže jsme vás třeba možná vystrašili a vy jste pak s ním přišli sami. Tak kdyby jsme možná strašili víc, tak jste s ním přišli dřív. Ale tohle to jsou fakta, co vám říkám. Pokud jde o tu inflaci, pokles reálných mest a ceny energií. Pak já tam vynechám ty loterie, to si můžeme říct ve druhém, třetím čtení, jaký to má vliv a jaká je negativní externalita v rámci obcí a měst. Nebudu teďka zdržovat. Stejně tak jako daň z nemovitosti. Vy jste řekl, že daň z nemovitosti je u nás jedna z nejnižších. To je pravda. Počkejte, to je pravda. To já tady neříkám. Ale vy to musíte vždycky vzít jako celek. Tak daň z nemovitosti máme jednu z nejvyšších, ale sociální obvody máme zase jedny z nejvyšších. A vy sami rádi hrozně říkáte jako daňovou kvótu, jakou máme jako celkově. Když vemu ty věci, které máme pod průměrem a z průměru je, a ty, co jsou nad průměrem, ty tam nechám být, no tak samozřejmě budeme platit na daních, budeme odvádět mnohem víc než všechny ostatní země. To znamená jakoby vytrhnout jednu daň a říct, ta je hluboko pod průměrem, pojďme to narovnat, je sice pravdivá věc, ale je to výsečově za mě špatně. Tolik stručné reakce na pana ministra. No a teďka vlastně co ten balíček, který jsem tedy nazval balíček zvyšování daně pro občany a podnikatele, co já tam vidím z mého úhlu pohledu. Několik prvků. Vy jste říkali, že nebudete zvyšovat daně, já se pak k tomu vrátím detailně, zvyšujete. Vy jste slibovali, že budete dělat transparentní politiku a celé to přijímání toho balíčku je za mě netransparentní. Vy jste se zlobili v minulém volebním období, když tady byly nějaké návrhy, které působily retroaktivně, tady po několikáté, a vy víte, že já to upozorňuji furt na mikrofon, máte některé věci, které mají minimálně nepřímou retroaktivitu, chybí mi tam prorůstové opatření, které jste slibovali, protiinflační politika, za mě ty věci, o kterých teďka budu mluvit, jsou spíš proinflační a chybí mi tam podpora podnikání. Slibovali jste podporu podnikání, jde to podle mě proti tomu. Když začnu tím prvním, tak slibovali jste nezvyšovat daně. Zvyšují se. Ta opatření měla být přece postavené ze 2/3 na škrtání výdajů a z 1/3 na vyšších daních. My se tady poslední 3 měsíce ale bavíme pouze o těch vyšších daních, ty jsou už uchopitelné.
Všechno ostatní je nějaký příslib, který se může 20krát změnit. Ještě na začátku roku jste vy i pan premiér, máte to v monitoringu, jste říkali, že se nebudou zvyšovat daně. To jste říkali. To nemůžete zapřít. A teď je najednou zvyšujete. Za mě tam nejhorší z toho zvýšení je daň z příjmu právnických osob a u DPH je to vodné, stočné, teplo, část léků z 10 na 12%. Daň z nemovitosti dvakrát tolik, to je spíš symbolické, nejde o tu absolutní částku, ale je to zase nějaký impuls do společnosti. A mimochodem zrovna tato daň a i to DPHčko je přímo ukázkově proinflační opatření. Některé ty daně jste měli přímo v kampani, o tom já jsem hovořil. Tak, transparentnost. To mi tam také chybí, pane ministře. Takovýto balíček by měl být přijímán aspoň předvídatelně nějak, konzistentně. Vy jste vypouštěli balónky, tady připomenu, že ta dolní sazba třeba bude DPH 14. Nakonec je 12, pan zpravodaj kroutí, že ne, byli jsme spolu v televizi a původně to mělo být 14. Dokonce se říkalo, že vodné, stočné a teplo bude v základní sazbě, to má v 21%. A já jsem říkal, a bylo to na CNN Prima News, že je to vypouštěný balónek, že takhle nedopadne. A že my pak budeme jako hrozně nadšení, že to dopadlo lépe. No, nakonec to takhle nedopadlo. Ano, není to 14, je to 12 a tohle to zůstalo v té dolní sazbě. I tak se to zvedlo o 2 procentní body. Půl roku jste o tom jednali, ale potom jste dali 5 dní na vypořádání připomínek. A teď já se ptám i za opozici, k čemu my máme dávat ty pozměňovací návrhy? Když vy dopředu oznámíte, tři ministři oznámili, že připravují pozměňovací návrhy po prvním čtení k tomuhle návrhu. Vy jste to vlastně schválili na vládě s tím, že ty pozměňovací návrhy už budete řešit tady. K čemu my máme dávat pozměňovací návrhy? K tomuhle tomu návrhu původnímu? Nebo k pozměňovací návrh k pozměňovacímu návrhu? To přece je absurdní. To vám přijde jako transparentní? Ty věci, co už říkali kolegyně, kolegové, noviny 21%, časopisy 12, knihy 0. Jaký to dává smysl? Jaký to dává tohleto smysl? Vy jste řekli, že u DPH nejde o vyšší výběr, ale o větší transparentnost. Kde ji tady vidíte? Voda z kohoutku 10, ochucená s citronem 21. Kojenecká 21, bude, nebude. Na tiskovce jedna koaliční strana řekla, že je to 21, a druhá řekla, že to je 10. Tak už se domluvte. Káva 21, mlíko 10. Potraviny 12, nápoje 21. To je to zpřehlednění? Vždyť se v tom, nezlobte se na mě, nikdo nevyzná. Říkáte, že poklesnou ceny. Tak. Tady mám nepřímý důkaz toho u potravin, že to klesne z 15 na 12%. Mám nepřímý důkaz, že moc ne, že z knih to nabudujete, aby byl pokles z 10 na 0 a rovnou vám vydavatelé, nakladatelé řekli, že a knihkupectví, že není prostor pro snížení cen knih. Případně teď jsem četl, že se sníží maximálně ty, co se stejně moc neprodávají, nebo něco takového. A to je pokles o 10% bodů. Tady je pokles o 3% body v době, kdy vy zároveň zvyšujete daň z příjmu právnických osob o 2% body. Takže skoro by to, je to na sázku, kterou už tady mám s kolegou Havránkem. Jestli si dobře vzpomínám, že ten rozpočet letošní nebude 295 miliard, je to tak? Že nebude novela, tak že bude prostě vyšší. Tak jsem skoro ochoten se vsadit, jestli opravdu poklesno ceny potravin o 3% body. Třetí bod, retroaktivita. No tak to vidíme například u stavebního spoření, pak to uvidíme u těch změn v penzijním systému, ale to i u té, co jsme dneska schválili, spotřební daň, motorové nafty, to jsou prostě věci,
které nějakým způsobem běží a vy najednou to změníte, ty pravidla už pro běžící smlouvy. Já pak se k tomu trochu dostanu u toho stavebního spoření. To za mě je naprosto nepřijatelné. Naprosto nepřijatelné. Minimálně ta vázací doba 6 let by tam měla být dodržena, pane ministře. Já to urychluju, pane předsedo klubu ODS. Prorůstová opatření chybí. Vy jste furt říkali, že budete dělat prorůstová opatření. Jaká tam jsou? Jaká tam jsou? Maloobchodní tržby, když se podíváte, klesají 12 měsíců po sobě. Když teďka zvýšíte ty daně a lidé budou více přemýšlet, za co budou utrácet, tak samozřejmě ten pokles tam bude dál. Kde je nějaké prorůstové opatření? Já budu rád, když pan ministr na mikrofon řekne, které z nich to je. Za mě bude klesat a klesá agregátní poptávka, můžeme se o tom pobavit, konec konců pokles reálných mest, o který jsem tady se zmínil, nejvyšší ze všech zemí, tak je toho nepřímým důkazem. Protiinflační politika. No, tyhle ty návrhy, za mě ne všechny, jsou proinflační, protože zvýšení daní logicky se promítne do zvýšení cen zboží a služeb. Takže to je proinflační. Podpora podnikání. Opět, pane ministře, dejte mi 2-3 příklady, v čem tady je. Vy vidíte, že podporujete podnikání jako pravicová vláda. Nebo jako pravicový subjekt součástí té vlády. Ano, zrušili jste EET a pak těm samým podnikatelům zvýšíte DPH a zvýšíte, takže oni budou muset zvýšit cenu a zvýšíte daň z příjmu právnických osob. No, a teďka poslední dvě poznámky. Důvody konsolidace. Vy neustále jako mantru říkáte, že předchozí vláda zadlužila zemi a započalo to zejména v době covidové. To jsou ty kompenzace. No, a já jsem si tady dal tu práci, pane ministře, já vám to pak můžu okopírovat. Tady je seznam těch hlavních pozměňovacích návrhů, které jste tenkrát dávali jako opozice. Kde drtivá většina z nich neprošla. Kdyby prošla, tak by ten dluh byl o stovky miliard větší. Tak už prosím, nikdy neříkejte, že hnutí ANO zadlužilo zemi výdaji v době covidu, protože vy jste navrhovali ty výdaje větší. Já vyberu jenom některé, protože jinak bychom tady byli ještě hodinu. Podívejte, kolik toho je. Každá zažlucená věc je jeden návrh. Takže začnu. Například Zbyněk Stanjura, je to vládní návrh o kompenzačním bonusu. Navýšení bonusu z 500 na 600 korun. Dopad navýšení na státní rozpočet 3,2 miliardy. Marian Jurečka navrhuje, aby na bonus měli vedle všech OSVČ nárok podnikatelé provozující výdělečnou činnost ve formě SRO. Já to jen vynechávám, jedu fakt jako rychle, nechci vás zdržovat. Dám to k dispozici, abych vám osvěžil paměť. Dál. Marian Jurečka navrhuje do předlohy doplnit odklad termínu splatnosti DPH za daňové období kalendářního roku 2020. A to o jeden rok. Ano, je to odklad, ale znamenalo by to v tom roce 150 miliard. Jenom tenhle ten jeden návrh. Tamhle, když vidím kolegu Vojtěcha Munzara, tak ho nechci vynechat, aby mu nebylo smutno. Cílem předloženého pozměňovacího návrhu je rozšířit okruh osob, jež dosáhnou na kompenzační bonus i na takzvané mikropodniky. Tak, Zbyněk Stanjura. Další cílem předloženého pozměňovacího návrhu je navýšit bonusové částky v následujících bonusových obdobích. A teď jsou tam ty bonusové období a ty částky. Jak říkám, nebudu vás zdržovat. Věra Kovářová rozšiřuje okruh členů rodiny pro účely tohoto zákona. Další bonus, další kompenzace. Člen jedné rodiny se pro účely tohoto zákona rozumí příbuzný až do 4. stupně. Věra Kovářová navrhuje vyplacení jednorázového nenávratného příspěvku krajům ve výši 500 korun na obyvatele. Já možná poprosím, tady je hluk. Ano, tak poprosím kolegy o ztišení. Děkuji.
Takže to je 500 korun. Tak to jsou ty peníze pro ty kraje například. Že se vyčítalo, že bylo málo peněz na kraje, na obce. Teďka tam mají spoustu peněz na účtech. My jsme se o tom s panem ministrem bavili, nějakých 400 miliard. Ale vy jste to tenkrát chtěli, když jste byli v opozici. Tak teď se nad tím nerozčilujte. Tady další, Marian Jurečka, prominutí placení povinných záloh na pojistné, na zdravotní pojištění, důchodové pojištění, příspěvek na státní politiku a zaměstnanosti u OSVČ za měsíce říjen 2020 až březen 2021. Odpustit odvody na zdravotní a sociální pojištění, to je další, kompenzace krajům opět 500 korun na jednoho obyvatele, dopad by to mělo 5 miliard, zase v jiném návrhu. Marian Jurečka, zvýšení denní částky kompenzačního bonusu z 500 korun na 667. To jsou jenom příklady. Nebudu zdržovat. To je důkaz toho, že vy jste tady, a to jsou konkrétní věci, to není, že jsem si to vymyslel a teď to. Tohle jsou konkrétní návrhy, které je možné si stáhnout z toho. Takže vy jste navrhovali ty kompenzace větší, robustnější. Tak je teďka fakt nefér. A já neříkám, co bylo správně nebo špatně, protože ten covid byl prostě věc, která byla nová. Mě tam jenom rozčiluje, že vy v jednu chvíli navrhujete kompenzace větší, pak to skončí, pak jste ve vládě a říkáte, že my jsme hodně kompenzovali. Tady je důkaz toho, že to takhle fakt není. Pokud jde o zprávu NKÚ, tam je to podobné, protože kdybych vám já přečetl, co tam NKÚ všechno zařadila, že tím také argumentujete dost často, tak tam právě zařadila kompenzace pro kraje a podnikatele. Co jim mám? Zase můžeme to přečíst a zase to natáhneme o 20 minut, to by mi přišla škoda. Takže v závěr, srovnání tu nižší sazbu DPH pro potraviny s ostatními zeměmi, kde i přesto, že to je 12%, tak patříme mezi nejvyšší, nad náma jenom Finsko se 14% si nechám na druhé, případně třetí čtení. Když bych to zrekapituloval a vlastně na to druhé, třetí čtení úplně, teď jsem to vynechal, protože už mluvím dlouho, celý aspekt stavebního spoření, protože to je samo o sobě na půl hodiny, protože to stavební spoření si myslím, že takhle se fakt jako dělat nedá. To, jakým způsobem to vy navrhujete škrtnutím pera, protože vy nic neušetříte. Vy škrtnete tu podporu, ten produkt vlastně v zásadě zmizí, ti lidé si přestanou půjčovat, přestanou zpátky investovat do svého bydlení, takže koruna investovaná do stavebního spoření se vracela do státního rozpočtu, řekněme 1:4. Když bych to zrekapituloval, tak ten návrh mi přijde nekompetentní v tom, že je nelogický, není tam prorůstová opatření, je retroaktivní. Je nekonzistentní v tom, že minimálně jeden, dva subjekty ještě do poslední chvíle slibovali, že se nebudou zvyšovat daně. Nepřipomínám kampaň před volbami. Vím, že se změnila situace, válka na Ukrajině. Připomínám to, co jste říkali až po volbách a to, co jste říkali ještě před několika měsíci. Je netransparentní a nepředvídatelný tím, jak jste tady vypouštěli balonky a jak teďka vlastně jste říkali, že si k tomu sami dáte pozměňovací návrhy. Ukončím to větou. Vláda má začít u sebe šetřit a zrušit 3 zbytečná ministerstva. Ministerstvo pro evropské záležitosti, pro vědu, výzkum a inovace a pro legislativu. Daňový poplatník to platit nechce a je kromě ministrů i zbytečný aparát. A teď vám prozradím, to jsem neřekl originálně já, ale tohle to napsal Miroslav Kalousek. Takže já jsem mu to takhle vzal, abych to použil, protože s tím naprosto souhlasím. Jinými slovy, to není kritika, jak by někdo mohl říct zleva, ale to máte kritiku zprava. Jak jsem řekl, všechny ostatní věci, jako je tabulka DPH, stavební spoření, nějaké nápady kolem bydlení, vám řeknu a přihlásím se případně buď zítra, nebo ve druhém, ve třetím čtení. Já poprosím pana ministra, děkuju, že tady seděl celou dobu, jestli by mohl odpovědět na ty některé věci, které jsem mu položil, a vám všem ostatním děkuju za pozornost. Tak já tak.